Tohle je Urage Exodus 900 Blue, prémiová herní klávesnice, která je na míru šitá těm nejnáročnějším požadavkům. Celé to začíná u extrémně pevné konstrukce, doplněné o elegantní částky zbroušeného kovu. Zajímavým prvkem je také samostatná podložka pod zápěstí s magnetickým uchycením. Nejdůležitější součástí jsou ovšem mechanické spínače Automobile s životností až 50 milionů stisknutí a anti-ghostingem, díky čemu se vám nestane, že by nebyl váš pokyn zaznamenán. Ty navíc doprovází charakteristické cvaknutí, které uslyšíte s každým vaším úhozem. Velmi užitečnou vychytávkou je také otočný váleček, který můžete regulovat buď systémovou hlasitost nebo intenzitu podsvícení. A propo, RGB podsvícení klávesnice si zaslouží menší zastávku. Nejenže si můžete vybírat z několika speciálních režimů či individuálně měnit barvy jednotlivých kláves, samostatně lze totiž nastavit dokonce i boční podsvícení klávesnice. Další plusové body si Urage Exodus 900 Blue odnáší za přítomnost programovatelných tlačítek, včetně těch pro ovládání multimediálního přehrávače. Pokud patříte mezi náruživé pařany, určitě oceníte také speciální přepínač pro zablokování klávesy Windows. Urage Exodus 900 Blue je naprostou lahůdkou, která naplňuje i ty nejnáročnější představy o špičkové herní klávesnici. V její prospěch hraje prvotřídní zpracování, spolehlivý i přesný mechanismus spínačů a řada promyšlených vychytávek, které oceníte při každé herní seanci. Pokud se chcete o tomto kousku dozvědět více informací, včetně ceny a kompletních parametrů, nezapomeňte kliknout na odkaz pod videem.